Těchto 5 tipů na vánoční dárky pro maminku nebo pro kamarádku rozhodně stojí za to. No a ten poslední se fakt bude hodit. Jako první Beauty Bomb medvídci. Je to doplněk stravy pro krásné vlasy, pevné nehty a pleť. Premium kolagen. Je to dárek, který rozhodně něco přinese, takže pokud vždycky uslyšíte větu já chci být hezká, já chci mít pevnější nehty anebo hezké vlasy, tak kolagen rozhodně stojí za to. Hubnoucí kůra. Co si budem, každé Vánoce jsou jedna velká přejídačka, no a tahle kůra je takový reset pro tělo, podpora a malá příprava na letní sezónu. Tělové mléko. Kosmetikou anebo nějakou tělovou péčí nikdy nešlápnete vedle. No a hlavně teď, když má pokožka větší náchylnost k vysušování. Super Greens. Každou chvilku chceme ochutnat nějaký nový kousek cukroví, no a potom trávení volá o pomoc. Takže Super Greens jsou ta nejlepší volba, jak tělu ulevit. No a pokud si lámete hlavu, co koupit třeba taťkovi, bráchovi anebo partnerovi, tak nás nezapomeňte sledovat a dozvíte se to v druhé části tohoto videa.